Ahoj. Dár. Vítejte u nás v kanále. Máme tady Old Tray. Někdo to vyslovuje Old tak prosím, Old Tray. No. Bojový pokřik strážců, za které tady budete hrát. O co se jedná? Je to hra, kterou nám přinesl český Blackfire na konci minulého roku, s tím, že to je vlastně hra, která navazuje trošku herníma mechanismama na vynikající sta už docela letitou hru Ghost Stories mm. a na její další uh, verze nebo, nebo řekněme nepřímá pokračování, jako byl třeba Last Bastion nebo No a to třetí mi vypadla. No, pak byla ta verze z Baldur's Gate, jo, ale v zásadě to byla stejná hra, ne? Jestli myslíme to samý. No, každopádně, nebudeme zabíhat do minulosti, budeme se soustředit na tuhle hru. Je to kooperační a silně příběhové, nebo silně, oproti těm předchozím titulům, které Iron vyjmenoval, je to výrazně příběhové. Dalo by se říct, že Go Stories je taková takovej deskoherní uh, tower defense, kde bráníte v podstatě se samuraji vesnici a tady z rytíři bráníte hrad? V podstatě. Jasně, ale není to primárně o tom bránění toho hradu, jakož to spíš o jednotlivých lokacích, na který ten hrad navazuje, kde řešíte nějaké side questy, aby se vám podařilo splnit ten hlavní quest. Tak, a ono je to, ale důležité je zmínit, že tady do toho fakt přidali jako hodně toho příběhu. Zatímco Ghost je hmm. hra jako víceméně mechanická, tak tady je to scénářový, že jo, je tady spousta scénářů, kratších, Jasně. delších, Představíme si to, a tak dál. Uh, jasně. Uh, zároveň všechny tady ty karty, které tady vidíte, nějakým způsobem ten příběh uvozují. Nečekejte nějaké jako rozsáhlé příběhové knihy ve stylu Tainted Grail třeba, uh, všechno je to vždycky o mini odstavci několika větách. ale i přesto tu tu atmosféru nějakým způsobem uvodí. A uh, já bych nejdřív teda popsal ten setup, než se začne číst, protože okay. je to důležité v tom smyslu, abyste si udělali uh, představu o tom, co je příběh a co právě je tvořeno těma sidequesty. První, co musíte udělat, je, že si vyberete Té obtížnost, obtížnost té dané mise. A ona zároveň určuje, jaký typ těchto karet, událostí nebo střetnutí si e, nalosujete. Poté si vyberete kroniku, což je tady ten paklík karet, a oni se dělí na krátké a dlouhé. Většina z nich je dlouhá, ale i přesto je to do dvou hodin úplně bez problému oddělané. Tak, my tady máme připravený ten první, výukovější, aby jsme nedělali moc spoilerů, a ten vám za chvíli Aeron představí. Nicméně, ještě tady podle té karty obtížnosti si vyberete dva balíčky těchto karet střetnutí. V tuto chvíli uh, nám ta karta určila, ať si vezmeme hnědé s nějakými zvířecími protivníky a... Uh, Šedé s rytíři. Nicméně tady je celý balíček ještě dalších barevně rozlišených, barevně rozlišených karet a ty můžete libovolně zamíchat a používat samozřejmě podle doporučení té karty obtížnosti. Ty si představíme za chvíličku. No a tady ty dva zbylé balíčky si ještě představíme v průběhu celého toho kola. Nicméně, abyste byli v obraze, tak tyto karty vám nějakým způsobem stěžují heru v tom smyslu, že vám uzavírají jednotlivé lokace. A toto je buď jednorázová nebo dlouhotrvající karta. Která vám to opět zase trošku znepříjemňuje. No, tak. A, a Filip vlastně jako poměrně intenzivně obsáhl to, že ta hra je jako e, oproti třeba těm gostorům výrazně variabilnější. To znamená, no. že kombinace těch. Uh, jednak té kroniky, což je ten daný scénář, s těmi balíčky... Uh, Já tomu uh, říkám ty... sidequesty prostě, ono okay. to, z RPG her to dává naprostý smysl, že jo? Všichni co strávili x set hodin v zaklínači, to chápou, <laughs> Přesně tak. A... Tak a a přečti, to, přečti úvod. To... Přečtu úvod krátké kroniky před branami. Rozložili jste tábor v ruinách, kdysi slavné pevnosti. Veliká budova hvězdárny nějakým zázrakem odolala zubu času a stále ukrývá několik zákoutí s astrologickými spisy a početné ezoterické propriety. Uh, už tady v tom setupu to určilo, že budeme mít postavenou uh, hvězdárnu, já, já zmíněnou hvězdárnu, jasně. Já to teda teďka přiblížím trošku pro, pro, pro vás víc mechanicky. Uh, tato pevnost vlastně ten středobotového herního plánu je. To dané místo, o které se budeme starat, ale pozor, my se musíme starat i o jednotlivé vesničky, které k tomu, k té pevnosti náleží. No a můžete to vlastně rozdělit i do různých segmentů té mapy, protože ta pevnost vlastně sousedí se všemi osmi a vy z nich můžete vyrážet, anebo takhle obkroužit svoji svoji figurkou, takhle krásně vyřezávanou, dřevěnou podél toho herního plánu. Další Takže, věc, která, která je tam vlastně nebo napomáhá té variabilitě, že ty jednotlivé postavy jsou hodně jiný, hodně jinak se za ně hraje? No, mají, mají, nějaké speciální schopnosti, které vám výrazně můžou pomoct v průběhu toho scénáře, obzvlášť když hrajete v menším počtu hráčů než ve čtyřech. Tak, tak je potřeba hodně dobře vybírat, jako jaká, jaký, jaká schopnost se vám bude Jasne. v daných scénáři hodit. Jo, no, některý mají prostě, jako není to nic jako asymetrického, záludného, ale jsou to prostě takový příjemný bonusy, jako že máte pohyb navíc, reroll navíc, nějaký bonus do určitých typů akcí a tak dále. No, a to Ať to zbytečně neprodlužujeme. Máte tady v podstatě v středobod toho herního flow. Je tady ta deska, která vlastně na začátku každého kola, na začátku každého tahu hráče se tento válec dřevěný posune. Podle, podle toho, jak hodíte touto červenou kostkou, a stane se ta daná věc, která reprezentuje ty jednotlivé sloupečky. Takže můžete posunout kroniku, kromě toho, že se vám tady takhle otevře nějaká nová ilustrace, která uvozuje ten příběh, tak se stane nějaká nová věc. Zároveň můžete přidat tady tu kartu toho sidequestu, jak jsem to nazval, na jednu z. Osmi uh, těch přilehlých vesniček, přičemž určíte uh, hodem osmi stěnou kostkou. Pozor, ve chvíli, kdy už jich tam máte příliš mnoho, tak se další nepřidávají, ale označíte to tímto symbolem a budete ztrácet uh, věhlas, čímž můžete prohrát hru. Ale naopak, pokud se vám podaří všechny sidequesty odebrat z té, z té dané hromádky a máte podél toho rohu mapy postavenou věž, tak to označíte naopak. Zeleným symbolem štítu a díky tomu už je ta vesnička v bezpečí a žádná Ani, karta no. tam nepřijde. Což je vaším cílem, protože čím víc tady těch regionů zabezpečíte a splníte nějaké další podmínky, tak získáváte m, jako výhody do úspěšného ukončení právě té dané mise. Jo, takže tady ty dvě věci, tady ta karta, kterou jsme na začátku vylosovali, která uvozuje tu obtížnost, a ten scénář, jsou propojené a ideálně chcete dělat oboje. Problém je v tom, že Jakmile se bude posouvat další a další, tadyhle ten ukazatel směrem ke konci, tak budou přibývat větší a větší pojezdy. Můžeš přečíst, co se tady potkalo? Místní rivalové. Spor mezi sousedícími komunitami může vyřešit jen někdo s autoritou. Nežku vládne diplomacie. Tak zase. A, promiň. Vtip je samozřejmě v tom, že nemáte. A kromě toho, o čem jsme teď mluvili, si ještě budete chtít vylepšovat tu pevnost. Filip už mluvil zase. o tom, že budete chtít mít ty bastiony, ty věže v rozích, hmm. aby vám bránili sousední vesničky před těmito zlými kartami. Zároveň budete chtít vylepšovat svou pevnost, kde, kde to znamená, že je tam práce se surovinami, tady jsou takový jako pěkný žetonky, no. surovin, peněz a tak dál. A na všechno toho, tohle máte hrozně málo času. Je to tak, protože uh, s každým tahem se vlastně posouvá tady ten ukazatel, někdy se může posunout až o dva, což je zase další jako element toho, že to nejste schopni úplně dobře dopočítat, jo. Někdy se třeba neposune podle, podle toho, zas, co vám padne na této červené kostce, kterou každý hráč na začátku svého tahu hodí. No a pokaždé, když ten válec dopucuje sem, tak otáčíte kroniku a oni mají různý počet stran a tím pádem ta hra uh, zase má nějaký různý spád. Já se ještě vrátím jenom k drobnosti, k té pevnosti. Čím víc ji vylepšujete, tím víc výhod máte do splnění do těch questů. Respektive uh, jsou to všechno testy na kostkou, Vy máte šestistěnku klasickou, ale na některých stěnách je tady ten symbol toho oltré, některé jsou prázdné a díky tomu vlastně zjistíte... Klasický úspěch. Úspěch, neúspěch, jo někde je to úspěch s vy... vzedmutím všech sil, musíte ztratit život na ukazateli, své postavy a počítá se to jako úspěch. No a... Ale zase je tam spousta, není to jako samozřejmě hra náhodná úplně, spou... je tam spousta možností jak s těmi kostkami manipulovat, Uh, jak, jak, si přehazovat, jak uh, a tak dále. Tak dál. Já to mám teda zrovna v krabici schovaný, je tam že chleba, prosím, a že to chleba umožňuje přehazovat kostky. je skvělý, skvělý nápad. Uh, nicméně, uh, neřekli jsme to nejdůležitější, pro koho je ta hra určená. E, já se domnívám, že je výrazně na krabici píšou 10, ale jsem přesvědčený, že to zvládnete hrát i s poněkud mladšími hráči, pokud to budete hrát s nimi jako dospělci a budete jim třeba předčítat, protože ta hra ve výsledku není tak strašně složitá jako Ghost Stories nebo ty další iterace. Vlastně mě až překvapilo, jak já jsem zahrál většinu těch scénářů a přišlo mi, že mm, jsme to i na tu nejtěžší obtížnost byli schopni zvládnout na poprvé třeba. Což mě příjemně překvapilo, že jsem čekal, že budeme dostávat počuní, ale vlastně to byl takový jako příjemný, příjemný zážitek. Že, že to nebylo nějak extra náročné, ale nebylo to úplně zadarmo. Samozřejmě. Jo, je pravda, že u Ghost s kterými to neustále srovnáváme, je ta obtížnost jako někdy lehce frustrující. Já vůbec nechápu, jak můžeme hrát Ghost s tím part druhým part. rozšířením. <laughs> to je jako podle mě úplně hratelný. Pro mě, pro mě, tak jako, Jo, samozřejmě to srovnání je čistě, čistě jako duchovní, jo. Já to starý zní vtipně, že? Ale chci tím říct, že tady ten, ten herní zážitek je velmi jiný a myslím si, že právě tady ty karty toho střetnutí, těch sidequestů, zase prosím přečtít, tady Aaron velmi dobře předčítá. Pastevcův obchod. A, přichází v rozestavené ne? budově. Klan pastevců se rozhodl zbudovat svůj obchod v blízkosti pevnosti. Skvělá zpráva. A teď se tady jako řeší, jaku, jaký máte věhlás a buď vám dají dárek na uvítanou, nebo s nimi můžete příště obchodovat a můžete s nimi vyměňovat. Takhle by se to zdálo jako pohoda, ale já tady mám vstup do dolů. Při prozkoumávání jeskyně tě překvapí skupina trogloditů. To společnost se jim vůbec nezamlouvá. No a opět bych takhle Ironovi, kdyby měl tady to střetnutí on, bych řekl, ať hodí test na zbraně, takže se podíváme, kolik máme k dispozici kostek na hod, on by hodil a podle výsledku bych mu buď přečetl, že jich pár porazil a zaže, zahnal zpět do jeskyní, nakonec ještě rychle pozbírá pár ceností schladnoucích těl. Hmm, ano, by by dostal bídu. by zbíru. Tak. A, no a tohle všechno vlastně přispívá k tomu, že ta hra je za prvé variabilní, za druhé není nemá frustrující obtížnost a pořád se tam něco děje. Ta kombinace všech těch možných, jak to říká Filip, sidequestů Sy s tím, jak odklikává ta kronika a něco se tam děje, uh, a vy to musíte jako samozřejmě taky řešit, no. do toho se snažíte nějakým způsobem vylepšovat tu pevnost a všechno tohle z toho dělá vlastně jako velmi uh, řekněme hezkou, kooperativ, plně kooperativní rodinnou hmm. hru. Uh, jak říkal Filip, ta obtížnost pravidlové to není nějak náročný ne, a ani ta obtížnost plnění těch jednotlivých kronik není nějak frustrující. Tak. Takže jako, jako, jako ne, ne, že by to bylo úplně zadarmo, že byste tím jako prošli s prstem v noce, ale když se nad tím zamyslíte, spojíte své síly, hmm. tak je... Uh, tak je velká šance, že to, že to zvládnete. Ať to zbytečně neprodlužujeme, co bych na té hře jako vyzdvihl na prvním místě, a kromě Produkční stránky, která je fakt úchvatná, když se podíváte, tak tadyhle ty tadyhle ty žetony surovin jsou fakt na tučném dřevě, figurky dřevěné, celý ten herní plán je krásně, krásně ilustrovaný. To taky, mně se tak líbí, jak to má to prostě takovou tu uh, old time <laughs> atmosféru, tohle může evokovat nějaké dřevority, fakt, fakt je to velmi pěkně uh, ilustrované. A mně Nicméně. se líbí i to zasazení vlastně, no, že to je to... zasazený do nějakého, řekněme, jako středověku s nějakýma hmm. lehce fantasy prvkama. Jasně, jsou tam draci, jo. Jo. Žádný spoiler. <laughs> jako jsou tam nějaký trob. Ale je, draci je, je to je to pěkný, je to pěkný. Ale jinak ta, ta atmosféra ta je jakoby středověké Francie, řekněme, je tam taková jako jo, zároveň taková poznámka pod čarou, jaký fun fact ono to vychází z nějakého RPG systému To Ultra je původně RPG a myslím si, že právě pokud třeba chcete své, své mladší, mladší spoluhráče uvést do tady toho dobrodruž, dobrodružného světa a třeba začít nějaké RPG tak tohle může být ten skvělý zážitek nicméně k těm, k těm pozitivům přidám i to, že mh, i když ta hra není obtížná jo, je pro rodiny hraní tak i přesto tam cítíte ten tlak ten časový tlak, kdy vlastně se soustředíte na to, jestli budu vylepšovat pevnost, abych měl jednodušší testy, nebo budu hasit tady ty problémy, protože to potřebuju, nebo jestli budu se víc zaměřovat na cíle, které mě klade ten hlavní, hlavní quest té nebo kroniky. Nebo se nutně potřebujete jít vyléčit třeba. Třeba, jo, protože ve chvíli, kdy vám tady ukazatel zranění klesne na nějakou, na nějakou mes, tak přicházíte o tu schopnost, takže ono, ono, jako je tam pořád nad čím přemýšlet a Ono, ne, neuděláte toho ve svém tohu mnoho, vy máte dvě akce a nedohopkáte přes celou mapu, ho. vždycky se můžete posunout buď do pevnosti, nebo na sousední, na sousední lokaci, takže Fakt tady to plánování a právě týmové plánování je zásadní No, co bych tomu ale naopak trochu vytknul, je vlastně Ono on to není jako výtka v tom pravém slova smyslu, ale ty poslední uh, části té kroniky, nebudem zbytečně spojovat. Uh, Vlastně, když se vám daří, tak zvládnete zvládnete celkem jednoduše projet. Jo, zejména, když si posílíte všechny ty tři dodatečné úkoly, tak e, tam chybí nějaký epický závěr. Jo, jakože vy hrajete, hrajete třeba ke dvou hodinám a pak zjistíte, že jste vyhráli což je super, protože samotný průběh té hry je zábavný, ale já bych osobně čekal nějakou jako epickou odměnu. tam nějaký boss fight prostě. Jasně, ano. právě, tady, ty, tady, ten element toho boss fightu je tam, je tam trochu nedotažený. Nicméně neberu to, neberu to příliš jako velký problém, protože samotný, samotný ten herní zážitek a Opět, zdůrazňuju jako u všech RPG her, když se zkusíte víc ponořit do toho, že prožíváte to, že během převozu k soudu do pevnosti utekl eskortě nebezpečný zločinec. Teď ho musíš No tak rozhodně. <laughs> to budu já. No, co tím si říct, je, že uh, samotná flow ty hry je dostatečně zábavná a když se budete soustředit na průběh, nikoliv na cíl, tak si to užijete. Určitě se na tuhle hru mrkněte. Podle nás za to rozhodně stojí věnovat nějakou pozornost, třeba si ji na nějaké deskoherní akci zkusit nebo hmm. podobně. Protože mně přijde, že je neprávě malinko pod radarem, a neměla by za mě zapadnout, protože je to jako moc hezká věc, kterou mě vlastně Black docela překvapil, že se do ní hmm. jako pustil A rád bych, aby se téhle hře dařilo, protože ji máme rád. Tak. Mně se taky líbí, jsem mi umístil poměrně vysoko na svém žebříčku top ten, tak známka kvality. <laughs> známka kvality uh, Filipa. To je tak. známka kvality. Známka panku. Tak jo. Tak zase někdy v, v kanále hrajte třeba ultré a hrajte, co vás baví, a mějte se parádně. Ahoj. Darec.